Tady šel s Lukášem, vítám vás u videa a dotáčenýho ze dne 23. ledna 2022, lidí už je rok. A co jsem to chtěl? Asi si zhrneme 20... No, asi jo, lidi, necháme tady toto jako speciálně, tohle byla neděla. A připravil jsem pro vás soutěž, jinak ta cena, která pro vás měla být, lidi, si ukážeme v dalším... Asi v dnešní minuce, potom co bude na 25. natáčená, takže tam si ukážeme, co mělo být za video a tak dále, a plus ještě povíme nějaký novinky ze soutěže a hnedka si vydáme soutěž. Buďte připraveni na to. A pan Alzák tady samozřejmě už zase, no jo, no, spínká, no, odpočívá tamhle v posteli se mnou. No jo, kamaráde, co tam děláš? Co tam děláš? Co tam děláš? Musíme ho, vidíte ho tady schovaný je. Schovaný je. Právě ty před chvilou tiskl. Něco pěkného. Ty blb, no, vás, víte. Takže tak, no. Takže jsem to video líbil, čeho chcete, lajky se řekl, jak sdělte do videa, lajkujte a my natočíme pro vás ještě jedno videjko, co mělo být včera, pondělí a pak dnešní a hnedka tu soutěž samozřejmě. A plus mám pro vás i novinky, takže se máte na těšit. Tak jo, já se vám loučím, hoďte lajky, se řekl, jak vidíte, lajkujte, odebírejte a pa, pa.